Zdar, ahoj, já vás vítám v další bedne a pojedeme Vlčoka a 50. Uvidíme, co to bude dělat. Dám to opět na 100 toček, dáme to tady za pedičku. A necháme se překvapit. Škoda. Sedmice. Tak jo, já jsem trošku pevil zvuk, tak je to v pohodě. Pojď. No zas ne. Hezda? A to je co? Dobře, máme tři spiny. Tak go. Pojď. Kolik? Oh. Zvonky? Jo, jsou tam. Poslední spin. Pojď. Yes. Kolik? Tak jo. Jo. Vasaka je 13,65. Wow. Na tři spiny 19 kilek. Patnáct plus. Pojď. Je tam. Pojď. Yes. Tři. Kolik? Co to je? Máme pět spinů. Wow. Tak jo, jdem na to. Třešínky. Dobrý začátek. Pojď něco pořádného. Dobrý. Dobrý, on si teda nejno, ale je kotel. Pojď, sedmice. Jsou tam. Kolik? Nic moc. Bedworldu. Jestli to platí, to je teda. Sedmá, co pane. Ještě máme spin. Masakr. Vavo jsem to hodilo. Cože? Jopka. O, 95, no, dobře. Má to skoro desítku. Měl jsem to zvednout. Kolik? 180. OK. Kam ještě zapáděl? Do devítky. Škoda ty sedmi. Nic. Na to zkusit za kilo. Asi jo. Co zbývá? Pojď. Yes. Pojď. Ty bych to mohl zkusit. Pěkně.
Jo, píše, chvilku 70. Pojď na 10. Haló. Zvonky. Tak co? Okej. Pěkně. Pojď! Ne. Ale jo, to píše 7 pětek. Žádný zázraky, ale aspoň něco. Pojď dávej goldy. Jsou tam? Ta je škoda, ten zvonek. 8 pětek. Pojď. Hej. Kolik šancí. Tak teď. Ježíš. 3 pětky. Tyhle, nasypala docela kotlik. Dvaká bonusovka by mě to teďka nestáhlo. No, uvidíme, co tam má připravenýho. Vyskneme to. Flakni to tam. Okay. Sedma. Zase sedba. Chodí pod strany. Pojď nějaký vldovej masakér. No. Nedává to. Dámy a pánové, nedává to. Já tady otočím ještě za dvacku. A nic. Dvojka plus. Každopádně to bude dneska všechno. Můžete zanechat palčáka, odběr. Mějte se. Ahoj.